Posloucháte podcast České stavby.cz. Podcast o stavbě, zahradě a bydlení. V roce 1992 se švagři Bohumír Blachut a Erich Stavař rozhodli začít podnikat ve své rodné vesnici Bolatice na Opavsku. Začínali doma v garáži a založili firmu, kterou nazvali Izotra. Izo odvodili od slova isolation a tra od slova trade, protože původně se zabývali obchodem s těsněním do oken a jejich montáží. Od té doby se mnohé změnilo, identita společnosti však zůstala. A v roce 1993 se začali zabývat dnešním sortimentem, žaluziemi a kompletní stínící technikou. Od konkurence se společnost Izotra liší především tím, že dokáže vyvinout zcela nový výrobek od A do Z na zakázku. To znamená navrhnout design, vyrobit k němu jednotlivé komponenty, otestovat a certifikovat nový produkt, nastavit komplexní technologické procesy, vyvinout nové strojní zařízení a dodat takto kompletní technologii. Řadu věcí má společnost patentovaných a jsou na špičkové úrovni. A i proto patří společnost Izotra mezi přední výrobce stínící techniky a jednoho z technologických lídrů nejen v České republice. My se ale v dnešním díle podcastu České stavby.cz, u kterého vás srdečně vítám, nebudeme primárně zabývat stínící technikou, i když i o ní pár slov zazní, ale budeme si povídat o bioklimatických pergolách, které představují nejmodernější trend v oblasti hliníkových zahradních staveb. A mým dnešním hostem podcastu je právě sám spolumajitel firmy Izotra, pan Erich Stavař. Erichu, vítám vás u nás ve studiu. Dobrý den. Erichu, než úplně začneme konkrétně tím tématem bioklimatických pergol, protože to je pojem, pod kterým si mnoho z nás nedokáže představit, co to všechno obsahuje a znamená, tak pojďme zůstat ještě trošku u té stínící techniky a u toho gro firmy Izotra, protože vy se teda specializujete primárně na tu výrobu stínící techniky, ale co všechno tedy obsahuje vaše portfolio, aby jsme si trošku přiblížili? Takže za těch 31 let, kdy vyrábíme stínící techniku, tak samozřejmě to portfolio se rozšiřovalo. Původně to byly pouze žaluzie do interiéru, takové klasické interiérové žaluzie. Pak s postupnou výměnou oken za plastová hliníková eurookna, to už byly modernější žaluzie s řetiskovým ovládáním, které zažily